Strana 8, cvičení 3, přečteme si zadání. Seřaďte města dle zadání, takže ještě jdu číst. Na mapě jsou znázorněna města a v závorce je uveden počet obyvatel podle posledního sčítání lidu. Seřaďte města od, největšího k nejmenšímu podle počtu obyvatel. Tak vidím mapku České republiky, vidím zde Jánské lázně, tady, a podle posledního sčítání lidu 800 18 obyvatel Pardubice, 91 073 obyvatel Brno, 384 277 obyvatel Vimperk, 7 747 obyvatel. Tak ale tohle je dosti jednoduché. Stačí porovnat počet čísel, takže tady to je šesticiferné číslo Brno z těchto měst má nejvíce obyvatel podle posledního sčítání lidu. Tady je, tohle bylo šesticiferné, tohle je pěticiferné, takže potom následují Pardubice čtyřciferný. Vimperk nebo čtyřciferné, čtyřciferný počet obyvatel, takhle. Jánské lázně, trojciferný. Tak, porovnáme s řešením a máme to správně. Tak odkaď jste vy, kolik má obyvatel město, místo, vesnice, kde bydlíte, kam bychom mohli zařadit vaší obec či město.